Podivné zařízení. Mé jméno je Erika Stanton. Musíte pochopit, proč tohleto nahrávám. Následující texty jsou replikami 2 příspěvků na komiksovém fóru, kde jsme oba trávili čas. Zveřejnil je můj kamarád Alex Gervey. Příspěvky byly umístěny v jedné ze sekcí obecního chatu na webu. Oba příspěvky byly rychle odstraněny, hned jak byly zveřejněny. Byla jsem v procesu odpovídání na druhý příspěvek, když byl odstraněn. Zapamatovala jsem si část textu, protože text byl celkem podivný. První 2 věty jsou z prvního příspěvku podle toho, jak si je nejlépe pamatuji. Možná nejsou přesně formulované, ale je to nejlepší, co si vybavuji. Alex napsal: Musím to napsat. Musím to napsat dřív, než... Mezi tímto příspěvkem a dalším je 4hodinová mezera. Alex napsal: Stalo se to znovu. Ani si nepamatuji, že bych klikl na tlačítko odeslat, ten první příspěvek. Výpadky v mé paměti se zhoršují. Všechno to začalo s manželem mé kamarádky. Elena byla vdaná za Nolana už nějakou dobu. Ještě předtím, než jsem jí poznala. Byli to oba ti nejmilejší lidé, které byste si mohli přát potkat, i když Nolan byl trochu plachý kolem nových lidí. Většinou se držel sám, moc nemluvil, ale když jste ho poznali, viděli jste, že má dobré srdce. Vždy si našel čas na malé skutky laskavosti pro lidi, i pro ty, které neznal. Kdykoliv prošel kolem bezdomovců na ulici, vždy jim dal pár dolarů. Vždy byl rád, že může nabídnout svezení domů přátelům, kteří to potřebovali. A být řidičem, když jsme si dali pár drinků. Jednoho dne, když jsem mluvila s Elenou, mi řekla, že Nolan začal jednat podivně. Od té doby, co si přinesl tu ošklivou věc domů, řekla. To mě trochu zaujalo, takže jsem se jí zeptala, o čem mluví. Vysvětlila, že asi před 2 týdny přišel Nolan domů po dlouhém dni v kanceláři. S něčím pod paží, co nikdy předtím neviděla. Vypadalo to, jak říkala, jako laptop, ale laptop, který byl částečně rozmontovaný. Rozebraný na drobné části. A byly tam různé extra kousky, které se zdály, že nic nedělají. Dráty a věci, které do toho byly zapojeny, které nepoznávala. Zeptala se ho na to a on jednoduše odpověděl, že je to pro práci. Nolan pracoval v počítačovém programování, takže se to zdálo jako dost rozumné vysvětlení a moc nad tím nepřemýšlela. Dokud o pár dní později nepřišla domů z nákupu a nenašla ho sedět u té věci, upřeně se dívajícího na jasně modrou obrazovku. Občas do toho něco psal, jen nesmysly, jak se zdálo. Náhodná písmena a čísla bez skutečné sekvence. Potom se díval na obrazovku, dokud se neobjevila řádka stejného textu, což si myslela, že znamená, že je to připojeno k internetu. Jenže později toho dne, když Nolan stále psal, si všimla, že modem je vypnutý. Řekla mi, že tohle trvalo už nějakou dobu a že kdykoliv se snažila s Nolanem o tom mluvit, jen vypadal zmateně na pár okamžiků, jako by opravdu nevěděl, na co se ptá, když se zajímala o ten přístroj. Potom se prostě vrátil k tomu, že je to pro práci a už o tom nechtěl mluvit. To mi přišlo velmi divné, takže jsem se jí zeptala, jestli by mohla vyfotit obrazovku, když bude psát. Pomocí iPhoneu nebo něčeho podobného a pak mi ji poslat. Řekla jsem jí, že Nolan a kdokoliv, s kým si psal,
že používají ke komunikaci nějaký kód a že můj přítel je v těchto věcech génius. Souhlasila, zjevně znepokojena svým manželem. Řekla mi, že byl stále víc vzdálený většinu času, následován chvílemi, kdy byl příliš přívětivý. Nebyl to ten obvykle plachý muž, kterého znala. Vypadala, že se opravdu o něj obává, takže jsem měla pocit, že to není jen někdo, kdo dělá z ničeho velkou věc, že to může být něco špatného. Před pár dny jsem dostala fotku obrazovky s řádkem kódu a já a můj přítel Alex jsme se pustili do práce na jeho dešifrování. No, on udělal většinu práce, abych byla upřímná. Dobře, všechno. Ale já jsem dohlížela. Trvalo mu to chvíli, ale nakonec to rozluštil. To, co našel, mi opravdu nedávalo smysl. Nolanův řádek kódů zněl čekání. Odpověď od někoho, s kým komunikoval, zněla: noste pouze bílé oblečení po zbytek dne. Nolan odpověděl: potvrzeno, a tím to skončilo. Když jsem o tom Eleně řekla, vypadala ještě více znepokojená celou situací. Řekla mi, že krátce potom, co udělala tu fotku, se Nolan skutečně zvedl, šel do ložnice a oblékl si úplně bílé oblečení. Bílé boty, ponožky, kalhoty a košily s bílým páskem. Normálně dával přednost tmavším barvám, hlavně černé a šedé, takže si toho všimla jako něčeho podivného. A ještě podivnější bylo, že si opravdu nemohla vzpomenout, že by někdy viděla to oblečení v její skříni. To trvalo nějakou dobu. Nolan se choval podivně. Choval se nebo mluvil způsoby, které pro něj nebyly normální. Často se zdál vzdálený nebo rozptýlený a začal se vracet domů stále později. Jednou přišel se škrábanci na rukou, jakoby od drápů. Nepamatoval si, kde k ním přišel. Další věc, která jí trápila, bylo, že se zdálo, že přístroj nikdy nemá nedostatek energie. O víkendech běžel 24/7, ale nikdy nebyl zapojen do nabíječky. Prostě běžel celý den, jakoby baterie nikdy nestrácela energii. Ať už byl v jakékoliv místnosti v domě, když se na obrazovce objevila řádka kódu, Nolan přiběhl jako Pavlovův pes na zvuk zvonku. O týden později mi Elena zavolala, byla v slzách a zněla panicky. Řekla mi, že Nolan zmizel. Probudila se uprostřed noci a on byl pryč. Zkoušela jeho telefon a žádná odpověď. Volala do kanceláře, jejich přátelům, jeho příbuzným, její příbuzným. Nic. Zavolala policii, ale ti řekli, že ještě neuplynula dostatečná doba na to, aby ho prohlásili za nezvěstného. A řekla, že když přišla do obývacího pokoje, ta zatracená věc byla otevřená na stole. Modrá obrazovka vrhala své slabé světlo na pohovku, která vypadala, jako by na ní někdo nedávno seděl. Já a Alex jsme se nabídli, že se podíváme na ten přístroj, abychom zjistili, jestli na něm je něco, co by nám mohlo dát nějakou nápovědu o tom, co se tady sakra děje. Byla tak zoufalá po nějaké stopě. Jakákoliv stopa o tom, co se stalo s Nolanem. Nabídli jsme jí, že si tu napodobeninu laptopu vezmeme a pokusíme se z toho vytáhnout nějaké stopy, kde by mohl být. Souhlasila a my jsme si ho od ní vzali následující den. Policie by stejně nic nedělala, dokud by nebyl nezvěstný několik dní, takže jsme si mysleli, že se na to koukneme a pokud nic nedajdeme, předáme ho jim, až začnou oficiálně hledat Nolana.
pokud se samozřejmě nevrátí dříve. Zjistili jsme, že každá interakce mezi Nolanem a tím, s kým mluvil, byla viditelná jednoduše stisknutím klávesnice šipka nahoru a posouváním se nahoru skrze různé řádky kódu. Když už to nešlo dál, usoudili jsme, že tohle je jen začátek. A Jack se pustil do překladu. Zatímco já jsem zapisovala, co říkal. Netušila jsem, co najdeme. Myslím, že bychom si nedokázali ani jeden z nás představit, co nás čeká. První zpráva byla jednoduchá, zněla: Ahoj Nolane, prosím, čekej. Potom se objevila další zpráva. Když se tě zeptají na tento přístroj, máš jim říct, že tento přístroj používáš pro práci. Poskytneme další instrukce, pokud bude potřeba. Další byla pravděpodobně od jeho neznámého kontaktu. Zněla: Buď dnes pouze na zelenině. Další instrukce. Alex pokračoval v překladu následujícího: Jsem tady. A následoval příkaz. Sníž rychlost o 5 mil na prvním zeleném světle, které uvidíš po práci. Polib svou ženu pouze na tvář během následujících 24 hodin. Nesměj se, dokud nebudeš jinak instruován. Zapisovala jsem je, přemýšlejíc, co to všechno znamená. Nolan měl nějaký druh bizarního vztahu, o kterém jeho žena nevěděla. Byla to součást nějaké opravdu podivné reality show, které se zúčastnil? Nějaký skrytý kamerový žert? Co to všechno bylo? Potom Alex zmlkl. Tvrdě polkl a přečetl další instrukci. Sněz kůži dítěte. Otočila jsem se na něj a v tu chvíli jsem byla naprosto vyděšená. Čím dál tím víc mě to děsilo a upřímně jsem doufala a přála si, aby to byla jen jeho legrace. Dokonce jsem řekla, to jsi vymyslel. Chtěla jsem, aby to znělo jako vtip, ale víc to znělo jako zoufalá prosba. Z jeho výrazu bylo jasné, že to buď opravdu nebyl vtip, nebo byl mnohem lepší herec, než jsem si kdy myslela. Další instrukce, které jsme přeložili, byly každodenní nesmysly. Příkazy ohledně toho, co nosit, jak rychle chodit, jakou cestu zvolit do práce, co jíst. Téměř jsem začala věřit, že ta jedna byla překlep, že Alex to omylem přeložil špatně. Pak přečetl další. Odstraň oči a jazyk prvního bezdomovce, kterého dnes uvidíš. Teď si jsem téměř jistá, že většina lidí by byla znepokojená. Ale já nebyla jsem jen znepokojená. Bylo mi fyzicky špatně, protože jsem si vzpomněla na zprávu, kterou jsem nedávno četla o brutálním zabití muže, o kterém se předpokládalo, že byl jedním z bezdomovců, kteří obývali město. Byl nalezen v uličce v kaluži krvi, s vyřízlýma očima a odstraněným jazykem. Zbývající instrukce byly obyčejné každodenní věci. Na tom už nezáleželo, nějaká morbidní zvědavost nás přiměla pokračovat. A mezi nimi byly příkazy jako: udeřte druhé toulavé zvíře, které uvidíte před 6 hodinou večerní. A zničte 3. automat na nápoje, kolem kterého projdete. Potom přišla poslední řádka textu. Zněla jednoduše. Přicházíme, čekejte venku na vyzvednutí. A pak to skončilo. To byla poslední zpráva, kterou Nolan obdržel v noci, kdy zmizel ze svého domova. Alex a já jsme neměli absolutně žádnou představu, co s tím vším dělat. To nám neodpovědělo na otázky, ale vzbudilo ještě víc otázek. Co to sakra je? S kým Nolan mluvil?
Byla to nějaká nemocná legrace, nějaký neskutečně komplikovaný vtip. Alex řekl, že si musí dát drink a šel k lednici. Když nám přinesl piva, podívala jsem se na přístroj. Upřeně se dívajíc na svítící modrou obrazovku. A tehdy jsem si všimla, že veškerý text, který tam předtím byl, zmizel. Jen zmizel a obrazovka byla úplně prázdná. Objevil se nový řádek s kódem a nemám tušení jak, jsem ho mohla přečíst. Ahoj Alexi, prosím čekej. To bylo před 3 týdny. Můj kamarád Alex právě zmizel z povrchu země. A nevím, co mě děsí víc, že nevím, co se s ním stalo. Nebo že si myslím, že nějaká část mě to ví. Vím, že dostával instrukce od toho přístroje pravidelně. Pokračování textu, co napsal Alex. Mám celé hodiny, dokonce i dny svého života, které jsou jednoduše velkým prázdnem, kde si nemohu vzpomenout na jedinou věc, kterou jsem udělal. Mám modřiny a škrábance všude po těle. Některé noci se vracím domů v jiném oblečení než v tom, v čem jsem odešel. A moje staré oblečení je pryč. V kufru mého auta jsou slabé skvrny a hrozný zápach. Hlava mě bolí pořád a když spím, vidím divné věci. Když se probudím, nemohu si vzpomenout, ale vím, že to bylo špatné. Cítím se jinak. Všechno se zdá být špatně. Všechno se zdá být podivné, myslím. Příspěvek skončil zde. Od té doby jsem Alexe neviděla. Nevím, kde je, ale myslím, že to zjistím. Pamatujete si, jak jsem říkala, že je důležité, abyste znali mé jméno? Šla jsem k Alexovi bytu, asi týden potom, co jsme ztratili veškerý kontakt. Dveře byly odemčené a v jeho ložnici na stole byla věc, která vypadala jako podivný laptop s modrou obrazovkou. Na obrazovce se objevily 2 nové řádky textu, napsané v kódu, který bych neměla být schopná přečíst. Ahoj Eriko, prosím, čekej.